Takže jo, zdar lidi, tady Siki.cz, vítám vás u mého prvního videa ze hry My Winter Car. Možná se omluvám za špatný zvuk, za špatné všecko, omluvte mě, je to moje první video, teprve s tím začínám, tady ze streamování her, no, z natáčení her a jdeme si rozjet takové testovací video. Mám tady můj save rozjetý, mám tam už poskládaného riveta pojízdného, akorát tam řeším teďka taky decentní problém, a to je to, že nemůžu ani najít kanistr na benzín. Někde jsem ho dal, nevím kam. A mám tady pár módů, jak vidíte v levém horním rohu u těch statů nebo prostě u těch barů, že tam mám čas, teplotu jako venkovní, plus tady mám Kekmet Turbo, jo, s 5 kvaltem. Pak tu mám, co bych vám ukázal, jo, pak tu mám ještě tady počítadlo, jo, počítadlo, kolik platím, kolik jsem spotřeboval, jde to jako docela nahoru. Pak co tu ještě mám, v garáži mám tady toto, vozík, jak má fletary na dílně, plus ještě železniční přejezd a mod na taxíka, jakože na 4x4, aby byl, aby se s tím dalo vůbec nějak jezdit, protože co si budem, s tím zadohrabem se vůbec nedá jezdit. Takže jsem si nainstaloval pár modů na to a já je vám vlastně můžu ukázat. Přejdem si sem. Mám tady CarLift, to jsem měl, používal jsem to chvilku, nebrat, strašná kravina. Vánoční stromek mě nefunguje, to je vlastně ten ty hodiny. Pak tady máme, to nevím ani co to je, jo, to je tento mod, tady ty tok, ten čas a ty stupně. Já jsem to zavřel. Infinity Battery, to je, že vlastně udržuje to ty baterky, všechny, co to najde, můžete tady v tomhle rožku vidět, kolik to našlo baterek, a udržuje to tolik baterek, jakože naživu, že se nevybijou. Pak tady je ten Kekmet, to je to turbo, tady si můžeme nastavit prostě všecko, tady ty převody, já to mám na 5 stupňů, engine volume a takové prostě, jo. Pak je tady ten vozík, co má ten fletary, co máme na dílně. Prosím vás, nedávejte tam tady ty tok na to, zkoušel jsem to, je to mod, a ty věci, co na to dáte, tak se spawnou, tak propadnou pod to, jakmile uložíte. Engine Stability Fix, to je vlastně na riveta, jak víte, tak má takový ten kolísavý volnoběh a tady toto by to mělo jakoby opravit. Tady mám, když tak, tady mám sériové nastavení, co je originál. Pak tady mám Never Dark, to je jakože prostě jde vidět, že není prostě taká tma. Potom tady je ten železniční přejezd a to je vlastně tady ten Taxi Tweaks. Jo, tady vlastně ty telefonáty se můžou nastavovat, tady mám AVDčko, jo. Tady je Traction Control, Vehicle Weight a takové, jo, prostě zlepšuje to prostě ty jízdní vlastnosti toho taxiku, což já tady upravím. Nachlastám se, nažeru se, měl bych zajet, nachlastám se,
vyčůrám se a můžete mi napsat, když tak, jestli budete chtít víc videí. Já se to budu snažit zlepšovat. Je to fakt jako moje první video, co natáčím teďka. A rád bych to posouval. A rád bych posouval výš a výš. Akorát bych potřeboval nějaké jakoby ohlasy, jestli se vám to bude líbit nebo nebude se vám to líbit. Popřípadně bychom mohli natočit sérii, kdyby se to chytlo, tak jak dělá Gacek, House. A mohli bychom natočit sérii od začátku postavit Riveta. Tady jo, kompletního máme. To je ten vozík vlastně. Aha. Já jsem ho hledal. On je celou dobu tady. Já se ho okamžitě hodím do hodnocuca. To jsem nevěděl, že bude tak dobré. Já se ho okamžitě hodím do hodnocuca. Tak. Tady zůstaň. Zavři se. Tady zůstaň a nevychází s díkama. Tady to zavřem. A jak tady mám ten vozík, já jsem si toho nevšiml. Tady to zavřem. A jak říkám, kdybyste chtěli, kdyby se to ohlásilo u vás, kdyby se vám to líbilo, tak bychom mohli natočit celou sérii jakože od znova. Úplně od znova, nový save, všecko. A já bych zatím zlepšil kvalitu zvuku, kvalitu obrazu a takové. A toto asi bych řekl, že bude asi všecko z dnešního prvního videa. A uvidíme se, vy mi napište do komentářů a uvidíme se když tak u příštího videa. Takže mějte se, smějte se a čusec.